Počkej, už to nahrává. Kláro, pojď na koníčka. No to teda. Hej, pápi, se ještě vejdeš, Marku? Jo. Jo. Jedem! Unie! A ona mi dá. Jedem! Oj! Jo! We are the champions! Žeráti jde na koníčka. No, proč, Marku? Tak, nebyl. Já mám dáno! Ty jsi taky hasičo. Jak Jirka. What? Jsem hasič! Já jsem zabil! To je výsledek Filipovo, koho změníš. Aha. Jsem to zdědil po Jiřím, hop. Výdej. Nejsem pejsek. Můžu se vít tady. Vej, jsi blázen. Teď já jsem blázen. Nevíte, co je nadáno. Já mám patronku v rukou. No, baby! Jo! Já jsem dostala okolí! Jo! Hlavou. Daj to! Říkám, že jsi Kurva! Blázen! Ona je blázen! Blázen! Jedem! Bej, ty blázen! Že na koči! Že na koliny! Ty mohu vrátit vyfotit! No to dáme na spolužáky tohle video. No, ty víš, ne? A nejdou, ne, nahrávat videa. No, do dokumentu. Je fakt. Kurva. Mám kvůli boku. I do fotografií, to dáš do gifu. Nevadí, čeru, ale to hodím do dokumentu. Jupi. Uně. Jako malý jardové. Uně. Jako malý mrázové. Yeah. Vy jsi blázen. Áno, pojď na koníčka. Ještě se vejdeš. No co jo. Nový obyvatel. Teď to. Ale. Ty to znáš má dost. Dávám, on je blázen. Jedeš, máma. Hej, Marku. Pure evil. Jede. Dělám kraviny. Tak klidně to. Hej, seš mezi civilizovanými lidmi. Proč, Kláro? No, proč, Kláro? Je nám dáno. Jít blázen. Ona je blázen. Kláro, ty jsi blázen. Ty jsi blázen. Au, ty vole, do boka.
Tak se spát. Cože tam vylezl? A je sám. No to brzdí. Jo. Pojď rádu na koníčka. Bohnice náš. Severní bohnice jsou kruté. Počítej blázy. Zárodí na stranu, pojď Marku. Jo? Jedem se ho. Počkej. Blázen, blázen. Blázen seš, Marku. Přidej se k nám. Švédská sroučka. Ne, je ta písnička. Pojď někomu, přidej se k nám. Víš, chtěl si laťat dva. Jo, tak já to pustím. Poslouchej pozorně. Poslouchej mimo mě, říkala mi moje mama. Já jsem do teraz šťastný. Mámo, proč, Kláro? Jenom tam. Hezký pájone. Drž. Já si vlastně na. Dělej, stůj. Řadky. Vydrž, pajská, vydrž. Hraju každou hru. Vždycky ji prohraju. Jak to super. Jo. Otočíme se k tomu zádu. Ne, počkej, umí. Jo. Ty vole. Já jdi na druhou. To bude víc držet, víš to co? To už pravda. Zelená je sál. Pojď vole, píčo. Klára není Klára. Ne. Já bych si přečil. Vydrž. Hraju každou hru. Jsem docela šťastný. Protože ty nejseš ty tak nízko jako já. Ty mě tam nepustíš. Jo. Nový život přijde. Nebej blázen. Nejď blázen. Ty na to vydělej, natočíme na koníčku. Dělej, houpej se. Help me, Klára, help me. No teď se. Zvednou, otočím. Ne. Já, tak se utáč. Dělej. Se za hlavu a rajcuj. Kmitej. Kláro, kmitej, nebo čeho mi tam. A to se na spolužáky nevejde 15 mega, nebo kolik to. Zase vejde 20, no, tak můžeš fotit. Ale ne, jeden soubor má mít nejdeš 500 kg. To zkusky. 200 000. Já to pošlu všem na mail, hotovo. To se nevejde, víc 20 mega. Prdele. Alsko. Čum?
Yeah! Je to poznat? Já to nevidím, co vůbec. Ten toho mám víc. Žádný. Každý to tam. To dědi poznat. Vidíte poznat? Dědi. Čeho, o to nejde. Je ten porno, on to není vidět. Pojď, Kláro, svedím se. Zadačej si vyvolá. Jedem. Pojď, jedem. Ja. Ha ha ha!